los terroristas. And do the Harlem Shake. Čau lidi, počkejte. Čau lidi, já jsem Harlem a toto bude sorry za špatnou kvalitu. Toto bude speciál z toho výběru. Jogurt natáčel jako to, ale by se to nepovedlo, tak udělám novej a to bude jako začátky jojů. Takže ze začátku stačí takhle. Já mám jojo. No, vlastně to nemá, to je, mám bučený od Mike do blogu. Jeho kanál dám do popisku. Tak, Jojo One. Není responsivní, což škoda, to je nevadí. Takže, rozhodl jsem se za tohle, protože se mi ty joja začaly líbit, kládám si mám objednaný jojo za litra, takže jsem se s tím naučil, moc triku neumím, trapéza mi moc nejde, tak to je jedno. Takže, jako když budete chtít, tak jako začínejte, jenom můžete takhle hodíte, ale to je jedno. Ani na výtah neboli wind vám to nebude stačit. Takže jako prostě, když začínáte, tak prostě nebojte se, jako když děláte tohle, že si uklidujete svaly, takhle hodíte prostě, takže já to ukážu, tomu se říká sleeper, tak to vám ukážu, tak, já mám to kamenu trošku dál, tak, možná vidíte líp, takže ještě jednou sleeper. Tohle sleeper. Ještě jednou ho přeberu. To je sleeper. Tak. Takže, tak já kameru se přesunu, abyste mě to neviděli. Jo, takhle by to šlo. Takže ještě jednou ukážu sleepera. Nevadí. Prostě ten sleeper. Takže další bude wind nebo výtah. A to chcete, když nemáte respondivní jojo, tak prostě do sleeperu přitáhnete kádu. Sleeper, press, dáte dolů a zase. Když se zamotal, tak se je. Ještě jednou. Sleeper, press, sleeper, press. Čekajte, já si to pojdu tam. V příštím díle, jako když to končím, v příštím díle bude prostě jak jako se dát smyčku, jak to drželo a tak. Sleeper. Je. Nechci. To bylo opravdu víc triků. Já to ukážu jenom takhle jako na budu točit. Když to bude takhle, budete provázet, tak je
Provázek, hele, máte, jakože se mi to netočí, takhle máte, když ho táhnete, máte ho dole, pustíte ho a škubnete trošku a máte wind vlastně. Tak, ještě ukážu jako jednou normální. A teď vám ukážu bikiny, což je jako jednoduchý trik, který povede. Přehodíte vrček, přehodíte, máte bikiny. Tak. Ještě jednou to ukážu. Slíper, točíte, vrček, přehodíte a máte zase bikiny. To ukážu pomaleně, jakoby, takže takhle se máte slíper, vemete takhle to chytíte, otočíte, chytíte, já se vám tam tohle přehodíte, pustíte a máte bikiny. To ukážu normálně. Takhle. Máte bikiny. Takže další, myslím, že se jmenuje Sleep the Baby, ale nevím. Možná ne, když tak napíšu to do popisku. Hodíte do sleepera, chytíte, přetočíte. Počkejte, to se nemítalo. Tak, jako vlastně hodíte zase do sleeperu, chytnete, dáte si to takhle, chytíte, jo. Máte takhle, prostě. Takhle a pak je houka tak. Takže to má provázka. Já si já budu jít. Jo. Jo. Zapojilo a líbí. Takže další je trapéza, ale to zkusím takovým lovským způsobem. Tak, já bych se vám to takový klidně. Takže ještě níž. Sorry. Samozřejmě lovka nakonec se vrací do ruky, takže jsem lovka. Ještě jako nejsem. Ještě jednou. Hodíte. Ne. Vylezí až pozit. Sorry. Tak. Můžu si to udělat ještě jednou. Tak rád. OK, teď zpomalím. Hodíte do sleeperu, jakože se učí. Chytíte, přehodíte. Provázek musíte mít. Prostě to jojo musíte mít. Takhle na tom provázku. Takhle na tom provázku, takhle to trošku dáte. Takže ty to ukážu zase normálně a už to už bude konec. Takže tak. Ještě si chytíme. Sleeper. Sleeper. Tak wind. Tak to byl wind. Ještě jednou wind. Když tak se vezmu Hayley, jako já začínám. Tak wind.
trapéza, lorská trapéza. Takže já se s váma loučím a u další dílu čest.